Takže čaute lidi, jsem se chtěl vyrobit jako štít, že jo, na Airsoft, tak máte štíty jakože policajti a tak. Tak taky štít jsem si chtěl vyrobit a vlastně teďka ho vyrábím a chtěl bych vám, kdybyste si někdy chtěl taky něco takového vyrobit, takže bych vám jako, tak dal tipy, že jo, a ukázal bych vám to a stejně to chci ukázat, takže. Prvně jsem vlastně vzal velký karton a vyřízl jsem z toho takovou velký karton a takhle jsem tam dal i díru. Naměřil jsem si to. Takhle jsem si dal jsem tam takhle dvě vrstvy, vlastně to mám normální, to je jedna. A tohle je druhá vrstva, která to posílí, tu stranu, aby to udrželo nějaké ty kuličky. A takovéhle podpěry to mám vlastně. Jo, ať to drží, že jo, drží to. Vzal jsem toto sklíčko, jako jde přesto vidět, ale ne tak moc dobře, ale jde přesto vidět. Tohle je z pedlahví a toto je vlastně ta rukojeť, je vyříznutá z takovýhle podkov a jsou 4 a jsou slepené k sobě, ta vymyslíme pedlahví. A teďka vlastně, abych ho to posílal, tak teďka jsem si naměřil a vyřízl vlastně tohle z polystyrenu. A takhle to vlastně potom tam jenom zasadím a můžu tam takhle dát. Teď mám takhle vlastně polystyren, ale teďka si vyřežu další a pak vám to ukážu, až to bude. Takže teďka vám ukážu, jak vlastně takhle mám toto, takhle mám ten štít. A teďka mám jako tam zasadím a teď jsem si zaznačím, kolik asi budu potřebovat. Takhle. To samé na další straně. Takže teďka už mám hotový všechny ten karton s tím polystyrenem a teďka vlastně přenesu tavící pistoli a budu to slepit. Takže už se mi nahrála tavící pistole a budu to nalepit. Vezmu a zase prodám takhle. To si lepidlo a teď už to mám tam nalepené, už to normálně můžu vzít. Jo. Se podívat přes to. Můžeme takhle brát a už z toho nespadne ten polystyren. A teďka, aby mi z toho nepadaly ty kuličky polystyrenu, tak si naříznu karton, kterým to vyplňu a potom to nasprojuju. Teď už ten štít mám hotový, jo. Takhle to mám celé obalené zevnitř, jo. A teďka takhle i ty jsem si to obalil, ať to je takhle příjemné. Tak, teďka to budu zkusit. Zkusí do toho sklíčka střelit. Dobrý. Kam střela? Tady? No. To neudělalo vůbec nic, ale myslím, že tam budou díry. Ale to je slabší tohle. No, všechno. A tady si ho dám. Takže tak to vypadá nasprejovaný.
že uschlý a jestli vidíte, tady jsou nějaké střely, tak toto jsou od celkem silné brokovnice, jo, ukážu vám ji. A toto brokovnice, no. Teď jsem zrovna v Chorvatsku, teď jsem doeditoval to video s tím štítem, takže doufám, že vám to aspoň trochu pomohlo. A příští video možná bude, se budu kupovat novou airsoftu, takže možná o ní uvidím.